Ahoj, kamarádi. Je, vyslavíte den svatého Patrika. Že je učíš tradiční irské tance. To je paráda. Raději bys měl pospíšit, Karle. Ben a Gary dostali od Kerry úkol. Mají sehnat hrnec plný zlata a duhu z kartonu. Pomůžou jí ozdobit celou restauraci. Organizuje totiž ke dni svatého Patrika oslavu. Ale co se nestalo při cestě do restaurace? Raději jim vyjeď na pomoc. Říkáš, že to byl náš kamarád, kdo způsobil dopravní zácpu. Co s tím uděláš? Vypadá to, že máš nápad. Super vlak. Perfektní. Pojďme na věc. Teda, tobě to jezdí. Ale ne, Karle. To bylo těsně. Kam všichni jedete? Aha, to je fajn. Jenže supernákladák musí zasahovat. Díky, kamarádi. Uvidíme se u Kerry. To je ale nepořádek. Nestalo se vám nic, kamarádi? Super nákladáku, musíš něco udělat. Magnet, to je chytré. Dávejte pozor, kamarádi. To bylo těsně. Raději si pospěšte, kamarádi. Kerry na vás celou dobu čeká. Pojď s námi taky do Kerryny restaurace. Ahoj, Kerry. To je krásná oslava. To je pěkné poděkování supernákladákovi. Tak na viděnou zase příště. Ahoj, malý Rocky. Co pak to táhneš? Že jsi to vyrobil pro den otců. To byl moc hezký nápad, malý Rocky. Jsi šikulka. Ale ne.
Malý Rocky, máš něco s motorem? Jej, Damane, malý Rocky ztratil kontrolu a nedokáže řídit. Ahoj, Karle, máme pohotovost. Malý Rocky trénoval svůj přehlídkový let, který nacvičil pro tátu, když v tom se mu porouchal motor a zřítil se někde ve městě. Najdeš ho, Karle. Co pak, supernákladňáku? Že Rocky ho najdeme sledováním papíru? Dobrý nápad, detektive. V co se proměníš, Karle? Abychom dokázali najít Rockyho. Super, policejní nákladák. Perfektní. Tady papírová stopa končí. Podívej, super nákladáku. To je nápis, který táhl Rocky za sebou. Kde pak ho máme? Co to bylo? Podívej, super nákladňáku, to je malý Rocky. Super truck. Malý Rocky, jak jsi se dostal do kontejneru? Že jsi tam přepadl, když jsi vrazil do popelnice. Musíme dostat dolů ten nápis, super nákladňáku. Zvládneš to? Je to moc vysoko, super nákladňáku. Potřebuješ pomoc. Musíme vymyslet něco, co dosáhne nahoru a rozmotá nápis. Co si vybereš, super nákladňáku? Ano, moje bobo. SN 3000. Je jasně. Takhle to půjde, super nákladňáku. Zaber, super nákladňáku. Zvládneš to. Jo. A je to. Neboj se, malý Rocky. Super nákladňák ti ho pomůže opravit. Takže, Rocky, super nákladňák ti chce ukázat něco moc důležitého. Buď trpělivý, Rocky. Bude to stát za to. OK. Už můžeš. Do toho, malý Rocky. To je pro tebe, Rocky. Dárek ke dni otců. Musíš být na svého synka moc pyšný. Dobrá práce, super nákladňáku. Zase si nás zachránil. Těším se na další dobrodružství. Na viděnou zase příště.